Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Vítání občánků je ve městech i obcích už dlouho tradiční společenskou událostí. V hostinném k tomu přidávají ještě jeden zvyk. Je to sázení stromků rodiči novorozených občánků. To poslední se konalo na hliněném vrchu od pondělí do středy, tedy 4. až 6. listopadu. Pak se toho padíčku. To bude sávec. Vzniká tady třešňový sad s několika odrůdami. Na sladkých zralých plodech si jednou budou pochutnávat možná právě i ta dnešní miminka v kočárcích. Po halloweenská party je už tradičně vrcholem podzimních akcí v Hostinném. Tentokrát se tady za strašidelnými maskami neskrývali děti, ale mladí lidé, kteří tančili v Národním domě. Hrál DJ Sláva Šmíd. Byl to i čarodějnický bar plný smrtících drinků a samozřejmě tematická výzdoba. I letos účastníci párty soutěžili o nejlepší kostým. Vybrat ten nejlepší bylo velmi těžké, zvítězila ale dobrá nálada a příjemně strávený večer. Výtvarnice Eva Schneiderová vystavuje ve františkánském klášteře od 8. listopadu své obrazy. Autorskou výstavu nazvala Hra barev, skla a maleb. Jak se tato milá dáma dostala vlastně k tvorbě, k umění? No, prošla životem tak jako my všichni. Je maminkou, 3 dětí. No a když máme rodinu, tak pravda na tvorbu příliš času a vzdělávání se v ní nezbývá. Ale stejně, pokud po ní toužíme, si tu cestičku vždycky najdeme. Jakmile děti vylétly z hnízda, z nedalekého dvora Králové, tak přišel ten správný, doufám si říct, pravý okamžik. Na výstavě nedaleko tohoto města na jedné vsi se seznámila se skupinou několika pánů, starých krajinářů, a to víte my muži, když vidíme dámu, tak rádi poučujeme, rádi se podělíme o své zkušenosti, znalosti, v tomto případě prospěchu. A týden poté vznikl první obraz. Na vernisáži zahrály žákyně Městské základní umělecké školy s ředitelkou Martinou Zemkovou. Výtěžek z prodeje obrazů pomůže malé Teresce, která je po těžkém porodu postižená. No a vlastně je to všechno kvůli Teresce, protože mám postiženou dceru, vím, o čem mluvím jako pan Urbán, a měla jsem dvě možnosti, buď antidepresiva, anebo něco dělat. Tak jsem se vrhla na tohle a doufám, že mě to z toho dostalo a něco pro tu Teresku aspoň dělám. Takže polovina, co se prodá, půjde na Teresku a další polovina, pokud se prodá, půjde na další moji činnost a ta zase půjde na podporu Teresky. Výstavu můžete ve františkánském klášteře navštívit až do 17. ledna. A to už byla poslední zpráva. Přeji pěkný týden a nashledanou.